Další střela a tentokrát gólová, tak ve 34. minutě se to Neapoli povedlo. A vypadá to na Dries Pase. Tady si to můžeme prohlédnout, jak už bylo řečeno, Mertens potřebuje 1-2 doteky na to, aby si připravil balón ke střele. A z místa prostě umí. Man City, what were they? 2 or 3 down at this stage, all over the place defensively, but Tony Pulis has worked on all week, they're organised, difficult to break down. Victor Moses. Yeah, it was good tracking, good work from Moses, shows his strength. He's a strong, he's a big aggressive player. To vypadalo, že bude mít míč připravený na střelu a podívejte se na příležitost, která končí gólem. Insigne prvé trefil břevno s příspěvkem Marka Storariho, ale Marek Hamšík byl postavený včasně. Neapol dokázal skorovat, už ta první akce byla hodně povedená, chybělo opravdu pár centimetrů, vynikající náběh Lorenza Insigneho. Storari reflex, něm Hamšík. Je dost místa na střelu a je to nádherná branka. 51. minuta, Piotr Zielinski si dnes sáhnul na dno a tohle byla perfektní střela. Podívejte se, jak ten balon prošel do brány, ani se nehnul, tečný náskok. Teď se navíc trochu otevírají dveře na polovině Cagliari. Je z toho 4. gól, 69. minuta. A Dries Mertens se trefuje podruhé v dnešním zápase Mauricia Sarriho, protože to Neapol dokázala několikrát vyprovodit soupeře před 4-5 gólovým přídělem. Mluvilo se o nejlepší formě za poslední. Mertens. A má k tomu dobrou příležitost už teď. Dries Mertens dává na 5-0. Cagliari je naprosto rozhodný se svým výkonem. Tady zahrál na housle soupeři. Luca Čepiteli se nechal školat. A Marco Storari už byl ve vzduchu.